čo? No to Pouze ako, čo sa potřebují stalo? peníze To na sa stalo? ventilaci, na menší Mám niečo rozjebať, či čo? třídy, na Možná je dobře, že Koľko tam- nechceš mít děti, ještě by se takovej blbeček dostal Koľko nějakým tam bolo? způsobem k moci a Koľko tam bolo Slovensko tých perál? vyšlo do Koľko tam bolo piči, tých jo a perál? štěstí, Aspoň by sa že vyšla, alebo nejsem z nie? Dubnice, jinak bych ti došel zlomit nos za to, jak si debilní. Drž tu svoju piču. Zasranú. Neišiel by som tam, ok. Tam ma nechal na schvál zavyčet. Karolíně, tak tam se všude uzavírá VOBECSINEMA podporuje Ticho, kúkam. tento systém zavírání. Ne, my musíme otevírat školy. Například já mám synka, který měl pozitivní test. Když jsem hovořil s doktorem podruhé, tak říkal, že je syn v pořádku. Mladí lidé mají lepší imunitní systém. Vy jste trval na tom, že se musí otevírat školy, ale v Bostonu se naprosto přešlo na online distanční výuku. Tak co říkáte? Týko, to ináč halu, že je 85. Mají strach, že budou ohroženy děti i učitelé. Víte, já chci otevírat školy, chci otevírat zemi. Nemůžeme se naprosto zavřít, protože naše země je obrovská ekonomika, lidé přichází o práci, Jak je super řek? páchají sebevraždy, zneužívají alkohol a drogy v úrovni, kterou jsme Dnes 8 perel a byla jedna. dosud nezaznamenali. Takže jedna mi Musíme chýbala, si takže otevřít. praskla hneď jako Řekl prvá. jsem mnohokrát, že lék nemůže být horší než ten problém jako takový a k tomu právě dochází. A on nás chce zavřít celou zemi. Když jedna osoba v obrovské byrokracii řekne, že bychom to měli zavřít. Viceprezidente, ne, to není pravda. Aké jsou tvoje aktuálně pocity? Nemůžeme Pocity dělat mám dvě také, věci že mám najednou. spáchat sebevraždu. Musíme být schopni otevírat za bezpečné Čím situace. dlhzie to hraje s tím menej přitom rozmyslas, zkus tak naopak. musíte dodržet Vieš, že mám čo dávať? Lebo ja som videl, že oni tam dávajú do stredu, tam dávajú kocku a na ňu sa postavia. Preto som tam išiel aj ja. v restauracích. Je třeba rychle testovat Len tam skočil, a ty kokot. vědět, kdo je infikovaný. Je třeba poskytnout veškeré zdroje k zajištění této situace. A to není Virginia je modrá, tam vyhrál Trump. že chceme zajistit, že budeme otevírat bezpečně všechno. A všem učitelům chci říct, nemůžeme říct, že si nemusíte dělat starosti, že jenom málo vás umře. Jak by som rozumel, keby ten prekladač Když se držal podíváme, piču? co se děje v New Yorku, tak je to je to město duchů. A když hovoříme o plexisku, Ahoj, určitě ti to jednou vyjde, moc ti fandím, ne, dělám si prdel, Firmy jsi jsou slabý bez jak peněz, a čaj, to, že tam dáte LUL, plexisklo, pepelau. tak Mám to je rád, že strašně díkes. drahé, není to odpověď. Budete sedět v nějaké krychli, obklopený plastem. Firmy skomírají, tohle nemůžete udělat. Podívejte se na New York, co se děje se mým skvělým městem, které miluji tolik let, nyní to umírá, každý odchází z New Yorku. Dobrý večer, zdravíme vás znovu New York z střechy umírá. České národní budovy na Manhattanu. Sledujeme v tuto chvíli skutečně nervydrásající zápas o to, kdo vyhraje na Floridě a možná se bude v tuto chvíli hodit, když to řeknu velmi trapně, pomoc kardiologa. Sliboval jsem, že se budeme bavit o zdravotnictví, o tom, jak prožil stát New York a tahleta část Spojených států tu obrovskou krizi a zároveň se podíváme také na to, co se změnilo v americkém zdravotnictví v uplynulých 4 letech. Zdravím Martina Plavce, kardiologa z Yaleovy univerzity. Dobrý večer. Děkuji za pozvání, dobrý večer A zároveň opět dobré ráno do Čech. Dobré ráno. A zároveň opět přiznávám, že jsme přátelé, se známe velmi dlouho, takže si tykáme. Jak velkým tématem podle tebe v těchto volbách je koronavirus? Všechno to, co se kolem toho děje, nejenom optikou New Yorku, který si prošel velmi těžkou situací v uplynulých měsících. Já bych začal asi takhle. Téměř 10 milionů nemocných, který byli detekováni. Skoro 250 000 mrtvých lidí. Amerika má největší počet onemocnění a úmrtí na koronavirus. Takže myslím si, že to je velké téma. Je to největší téma, které teď před volbami vystalo za posledních 8 měsíců. A No jak to soudíš ty? Jaké ty máš pocity z toho, jak to Amerika zvládla nebo nezvládla? tak takhle.
Amerika na to nebyla připravena. Ráno až? To je pandemie, která je vlastně celosvětová, je to globální pandemie. Americké zdravotnictví, myslím si, že mělo být připraveno lépe. Ať už to souvisí s politickou situací, ať už to souvisí s celkovým rozložením ve společnosti. Ale my jsme věděli už o tom koronaviru v lednu, v únoru a potom přišla, která začala v Kalifornii, ve státu Washington a potom v New Yorku, Massachusetts a ve Washingtonu, v hlavním městě. Určitý čas byl na přípravu, ale ten začátek té vlny byl velmi, velmi špatně připraven. Já ze svojí zkušenosti v nemocnici, když jsme začínali, my jsme měli problémy získat roušky. A my jsme byli vlastně zdravotnickí pracovníci v první linii a my jsme vlastně měli roušky, třeba jenom jednu roušku na celý týden. Neměli jsme další ochranné prostředky. Takže celá tato situace vedla k tomu, že výsledek je, jaký je. A bohužel ještě není konec pandemie. Teď tady probíhá třetí vlna, v podstatě protože ten virus nikdy neustoupil, když vezmeme Spojené státy jako celé globální. Jsme se bavili v době, kdy New York stát a New York město procházeli touhletou vlnou o tom, že ty si jako kardiolog zaznamenal u sebe v nemocnici náhlý pokles infarktů, že tě najednou neobtěžovali v uvozovkách pacienti s tím, že by měli srdeční problémy a tak dále. Nebylo to proto, že by je neměli, ale že se báli volat. Jaká situace je teď u vás? Znamená to skutečně, že bude daleko vyšší počet lidí, kteří i zemřou právě na infarkt, o kterých se nebude vědět a nebude jim přisuzován jako důvod koronavirus? To samozřejmě se stávalo. To môžem refreshnout. Žádný problém, brášku, nech jsme hned tam. Teď u nás v Connecticut přes léto ta situace se trošku uklidnila. Asi 3 sekundy mi to zlepšilo. Koronaviru klesly, ale ta první vlna, která byla hodně rychlá a těžká v tom březnu a dubnu a květnu, ta vlastně, nechci říct zahltila nemocnice, protože nemocnice byly na to svým způsobem připravený, když nemluvíme o těch ostatních věcech, jak jsem mluvil předtím. Ale najednou v té nemocnici všichni jsme mluvili jenom o koronaviru. Pacienti s koronavirem. Když se mluvili celá Kalifornia, miliarda lidí tam ty problémy. Oni se báli do nemocnice, oni se báli. Já jsem koukal debaty, mě se mluví bez Trump. Já jsem koukal všechny debaty, které mali prezidentské a pacienti měli infarkty, ty infarkty. Keď padli otázky od občanov alebo od niekoho nabídená, tak on povedal not true, alebo nevyjadril sa vôbec k ničomu. Jak se říká collateral damage, postranní poškození, tyto případy se nepočítají k celkovému počtu úmrtí a to vlastně souvisí všechno s touto pandemií. V čem se americké zdravotnictví jako celek, nejenom vaše nemocnice v New Havenu, v Connecticutu, ale zdravotnictví jako celek americké dokázalo z toho připravit třeba ať už na další vlnu téhleté pandemie nebo na něco podobného, co by mohlo nastat v budoucnu? Tak teď ta situace je jiná, je trošku odlišná. Je odlišná v tom, že my víme více o tom koronaviru. My víme, jak se chová, my víme více o tom, jak léčit ty pacienty, které léky pomáhají, které nepomáhají. Dříve vlastně léky jsme zkoušeli za pochodu, nebyly žádné randomizované studie, které by ukázaly, který lék pomáhá, který nepomáhá. Takže ty znalosti máme daleko větší. Další věc je, že ochranné prostředky jsou připraveny. My jsme připraveni na tu vlnu, která vlastně už i u nás tady na tom severovýchodě začala v posledních 2 týdnech, začaly růst případy, i v nemocnici rostou případy. Takže ta příprava na tu další vlnu je lepší a my neočekáváme, že ten nárůst té infekce nebo těch případů bude tak velký, jako byl v tom březnu a dubnu. Takže my bychom to měli zvládnout lépe. Já vím, že ty jsi kardiolog a že je těžko hovořit za zdravotnictví obecně jako celek. Nicméně za poslední 4 roky, co zásadního se podle tebe v americkém zdravotnictví stalo? Víme, že prezident Trump založil tehdy v roce 2016 část své
předvolební kampaně na tom, že se chtěl zbavit Obamacare, to znamená zdravotnické reformy, kterou schválil tehdy Barack Obama a jeho administrativa. Něco z ní zůstalo, něco se mu podařilo zrušit. Teď říká, že pokud vyhraje znovu a uvidíme, jak to v noci, že by chtěl nahradit některé zásadní věci zase něčím jiným. Nicméně pokusy o totální destrukci Obamacare selhaly v kongresu tehdy, mimochodem i hlasem teď už zesnulého Johna McCaina. Co se podle tebe změnilo za ty 4 roky? Máš pravdu. Trump, jeden z jeho hlavních volebních hesel před rokem 2016 bylo zrušit Obamacare. Obamacare je špatná, nahradíme Obamacare na 100% to bude až po víkendě, ale prezident Trump neměl a doteďka nemá konkrétní plán, jak Obamacare nahradit. Jak si uvedl, něco se mu podařilo zrušit. To hlavně, co se mu podařilo, je, že zrušil povinné pojištění. Všichni vlastně lidi, mladí pacienti nebo mladí lidé se museli dávat pojištění, museli mít pojištění a když neměli, tak museli platit každý rok pokutu. To se mu podařilo zrušit. Další jeho slib byl, že sníží rostoucí ceny léku, které ohrožují vlastně... Mně nehovor, ty kokot, však keby sa... Jak chceš 100% rozdeliť, keď 100%... Choď do piče, fakt. Jak by to mohli být percenami, povedz? Jenom příklad. V jakom vesmíre? Starší lidi, ale další věci se mu nepodařily. Boha mě je zle jako... Já se zastrelím normálně. Dále jede, uvidíme podle výsledků voleb, co se stane dále. Abychom ale byli spravedliví, tak ani Baracku Obamovi se nepodařilo to, co sliboval ohledně té zdravotnické reformy, když říkal, že nebude běžného Američana stát víc než účet za mobilní telefon měsíčně. Pojištění tedy. Víme, že to pojištění o zavedení Obamacare začalo rapidně růst nahoru pro každého člověka a to vedlo některé k tomu, že si radši platili pokutu, nikoli v pojištění, protože ta pokuta byla levnější než to pojištění jako takové. Jedna věc, kterou si zmínil teď na konci, to je ta cena léků. Lze dělat reformu amerického zdravotnictví, aniž by se reformovaly ceny vstupů do toho, protože americké zdravotnictví ve srovnání s mnohými evropskými je prostě drahé. Stejná věc, stejný výkon je tady daleko dražší ve Spojených státech, než je v některých jiných vyspělých zemích, například západní Evropě, ostatně i v Kanadě vlastně. Asi nejde. Já myslím, že ceny těch vstupů se musí redukovat, protože jinak ta reforma zdravotnictví nebude úplná. Zreformovat tak obrovské zdravotnictví je strašně těžký úkol. Už se o to snažili bývalí prezidenti. Obamacare je takový první základ, který vlastně prošel a dovolil mít pojištění. 20 milionů Američanů je teď pojištění, kteří dříve nebyli. Bohužel je stále aspoň kolem 30 milionů lidí, kteří pojištění nemají. V takovéhle zemi jako Spojené státy v 21. století si myslím, že toto je nepřípustné. Martin Plavec, kardiolog, děkuji mnohokrát za tvůj čas, za to, že jsi přijel, lépe řečeno, z Connecticutu do New Yorku. No, za chvíli nabídneme tady z největšího amerického města 5 minut od konce. Už jsem mohl uvidět draka. Přirozeně. Nabídeme také pohled člověka, který tam možná nahlíží z mikropohledu majitele restaurace přímo tady na Manhattanu. Sledujte dál ČT24. K té výzvě já se samozřejmě rád přidávám a zmínili jsme Connecticut, tak ten se také v posledních minutách zbavil do modra s tím, že místní komise už ohlásili projektované vítězství Joe Bidena, stejně jako další státy na východním pobřeží. Nic překvapivého, stále ještě bojuje se o Floridu, kde ale Donald Trump postupně zvyšuje své vedení a otvírá se možná nejdůležitější kolo sčítání hlasů, nejdůležitější kolo finálního souboje. Vidíme Michigan, Ohio a Pensylvánii prozatím modré, tedy na straně demokratů. Aktuálně ale nikde není víc než polovina hlasů sečtena, proto vyčkáme. Modrý Texas, taktéž překvapující moment, ale opět velmi předčasné soudit, jak to dopadne, až bude sečteno nějaké větší penzum hlasů. Florida, tu jsme sledovali, řekněme, doteď, jak právě tam dopadne souboj Trump-Biden. Pokud by Donald Trump Floridu
prohrál, tak by se s největší pravděpodobností do Bílého domu pro svůj druhý termín nedostal. Do volební Floridy nahlédneme také teď s Andreasem Papadopoulosem. Prosím, některé zajímavé výsledky přicházejí právě z jeho východu. Texas se už změnil trošku, ne? Prosím, pozoruhodný okrsek, aspoň některý. Ano, tak možná začnu jenom obecně Florida. Změnilo. Ta modrá barva převažuje u velkých měst, to se dalo samozřejmě očekávat a bude to tak třeba i v případě Texasu a tak dále. A právě v jednom z těch velkých měst, konkrétně Orlando, tak tam je v Orange County je teda okrsek 538 a tam zaznamenali vyšší volební účast než 100%, konkrétně přes 102%. Možná nemožné v jiných volbách, ale toto jsou americké volby. A tady voliči, kteří se zaregistrovali k volbám v tomto okrsku a v okrscích vedle, tak ti se rozhodli přestěhovat. Takže do tohoto okrsku se v mezidobí těch registrací přistěhovali noví lidé, kteří poté již odvolili právě v tomto okrsku. Jsou to ta 2%, takže volební účast větší než 100%. Pakže volby a politika nikoho nezajímají. Tak díky moc za tuto možná drobničku. Stále s námi Tomáš Klvaňa. Roman, když se bavíme o specificích amerických voleb, tak teď opět mimochodem z toho, co už víme, že kandidáti vyhrají ty jednotlivé státy, tak se zase dostáváme do paradoxní situace, že Joe Biden má více volitelů, než má hlasů. Tak možná to je pro zajímavost. Ale vaše dojmy tedy, Roman Joch jako první. Ty státy, které už jsou určeny jako tmavě červené nebo jasně tmavě modré, tak tady není žádné překvapení. U těchto států je to přesně, jak se čekalo, takže zatím žádný zvrat nenastal. Pokud by ale platilo, že to budou i ty, které jsou bledě modré, že z nich zvítězí Joe Biden, tak v podstatě bychom mohli říci, že je to příští prezident. Pokud Trump ztratí Texas nebo Ohio, nemá už žádnou ani hypotetickou šanci. Já čekám, že se to bude ještě měnit. Například jako bledě modrý je stát Kansas, ten uprostřed geografických USA, severně od tmavě červené Oklahomy, a stát Kansas je silně republikánský. Takže tam čekám úplně jistě, že Kansas se dostane spíš do té červené barvy. No a pochopitelně velký otázník je Texas. Pokud vyhraje Joe Biden v Texasu, tak je opět konec zápasu a je to příští prezident. Nemyslím si, že to takhle dopadne. Myslím si, že Texas nakonec bude červený. Otázka je Ohio. Ohio, pokud něm vyhraje Joe Biden, opět Trump Ohio potřebuje nutně. A jestli se nepletu, tak Ohio vždycky volilo nového prezidenta. Ohio má tu tradici, že já nevím za posledních kolik let, ale historicky od toho období, co Ohio je vůbec státem USA, tak je to pravděpodobně ten stát, který nejčastěji stál na straně vítěze. Takže je to typicky centristický stát, který má pozoruhodnou tendenci vychytat, nebo jeho obyvatele, odhadnout, kdo bude vítězem a na jeho stranu se přiklonit. Žádný demokrat nestal se prezidentem, pokud nezískal Ohio, říká se také. Tomáš Klvaňa a jeho dojmy. Barack Obama jednou ztratil Ohio a stal se prezidentem. Tak se omlouvám, výjimka potvrzuje pravidlo možná, prosím. To Ohio je v posledních několika letech výrazně republikánské. Donald Trump tam vyhrál s velmi solidním náskokem před 4 lety. Letos ty volby tam budou mnohem těsnější. Zatím tam vede Biden a je sečteno zhruba 45% hlasů. To se všem čekalo, protože Biden vede mezi těmi, kteří volili předem a kteří volili například korespondenčně. Teď bude samozřejmě záležet na tom, jak to dopadlo dnes, a to budeme vědět později. Nejdůležitější výsledek zatím přichází z Floridy. Není to ještě úplně 100%, ale je téměř jisté, že Floridu získá prezident Trump. To je zásadní moment v těchto volbách. Bez Floridy, jak jsme tady již několikrát dnes říkali, by se prezident Trump nestal podruhé prezidentem. Tam to vypadá tak, že Floridu mu pravděpodobně zachránili kubánští Američani v Miami. Když jsme se tady zmiňovali o různých okrscích na Floridě, tak tím zásadním volebním okrskem je ten největší, to znamená Miami-Dade County. A tam to vypadá tak, že kubánští Američani oproti předpokladům, a ty předpoklady byly optimistické ve prospěch prezidenta Trumpa, tak se vydali k volebním urnám dnes ještě v daleko vyšších počtech. A podle všech těch průzkumů to vypadá, že na 95% Trump získává 29 hlasů na Floridě.
Tak budeme zvědaví, jak dopadnou zejména státy na severovýchodě. Já jenom možná pro zajímavost, tak jako tak by prezidentský kandidát Joe Biden měl v průběhu noci ještě pronést projev ve městě Wilmington ve státě Delaware. Pokud se tak stane, nebo respektive až se tak stane, tak ho samozřejmě na ČT24 nabídneme živě. A v tuto chvíli se oproti tomu nepředpokládá projev prezidenta Donalda Trumpa. Ten sčítání volebních hlasů sleduje přímo z Bílého domu. Pro zajímavost nabízíme taktéž celou dobu živé záběry, jen tak řekněme pro ilustraci. Bavili jsme se o tom, jakým způsobem ovlivnil volební výsledky, nebo ovlivní volební výsledky koronavirus a to, jakým způsobem se s ním exekutiva popasovala. Bavili jsme se o velkém hospodářském propadu, který epidemie způsobila. Tomáši Kolvaňo, do jaké míry podle vás mohl u přesvědčených trumpistů, pokud jim to můžeme říkat, zapůsobit právě to, jakým způsobem exekutiva koronavirus zvládala? Na jednu stranu to je prezident, který často zpochybňuje, nebo zpochybňoval vážnost onemocnění, nechtěl nosit roušku na Možná veřejnosti, jdeme do piče, jak jsem tu ráno na streame. Na druhou stranu to byl ten samý prezident, který potom uvolnil poměrně značnou federální injekci pro jednotlivé státy a taktéž plošná dotace $1200 taktéž možná v té krizi leckomu pomohla. Obecně se má za to, a to mezi nezávislými a dokonce i některými umírněnými republikány, že prezident Trump tu pandemii nezvládl. Především nezvládl z takového leadership. Ale podle On to dodnes vlastně zlehčuje. Podle těch debat, co jsem koukal, tak snaží se v zásadě vytvářet dojem, že Amerika už má debaty byly podle mě úplně jeho. A že by se měla totálně otevřít. Koneckonců jsme to slyšeli v některých těch rozhovorech dnes z New Yorku a z dalších měst. Tohle to je zcela zásadní téma těchto voleb. Donald Trump se snažil například udělat z toho tématu právo a pořádek důležité téma, z těch násilností, z těch rasových nepokojů, ale to se mu pravděpodobně nepovedlo. A ten covid se mu nehodí z toho pohledu, že před 4 lety na jeho straně stáli seniori. A seniori jsou byli velmi důležitým prvkem jeho koalice, protože oni volí velmi spolehlivě. Mezi seniory je vždycky velmi vysoká volební účast. Vypadá to, že Donald Trump ty seniory alespoň podle všech průzkumů ztratil. A proto všechny ty průzkumy veřejného mínění vlastně hovořily v jeho neprospěch. Na Floridě také prohrává mezi seniory, ale tam, jak už jsem zmiňoval, mu to nevadí, protože ti kubánští Američani a některé další menšiny mu prostě k tomu vítězství pomohli. Bude záležet na tom, jestli se tady ten výsledek nějakým způsobem bude zrcadlit v podobném státě, a to je stát Arizona. Tam je také hodně Hispánců, také hodně penzistů. A pokud by Joe Biden vyhrál Arizonu, tak by cesta prezidenta Trumpa k obhájení, i přesto, že vyhraje Floridu, byla velmi těžká. Romane, co o tom soudí? Koronavirová epidemie jako neúspěch prezidenta. Já přidám ještě jednu věc, která může být zásadní pro celý svět. Projekt Warp Speed, tedy urychlení nalití ohromných prostředků do vývoje vakcíny. To si vlastně pochvalují vědci napříč celým světem, že to je vlastně významný přínos Spojených států pro boj s pandemií. Může nakonec být, pokud se povede velice rychle vyvinout spolehlivou vakcínu. Prezident Trump tvrdí, že to bude za chvíli. Některá laboratoře, například britské v Oxfordu, tvrdí, že jsou taky velice blízko. Uvidíme. Trump si určitě nepomohl tím, jak chaoticky mluvil hlavně na jaře, kdy na tiskových konferencích nestal v pozadí, nenechal mluvit odborníky, ale sám do toho vstupoval a říkal věci bizarní nebo dokonce z lékařského hlediska život ohrožující, jak si máme inikovat krevního oběhu. Takže byly velké pochybnosti o tom, jestli je to dobrý lídr. Ale pro jeho skalní stoupence to až tak moc nezavážilo. Ti naopak přistoupili na tu jeho pozici, že je nutné především otevřít ekonomiku. Že
koronavirus ohrožuje především starší lidi, ty je nutné izolovat, ale mladým prakticky neškodí. Úmrtnost mladých lidí je velice nízká, ale není možné je nechat bez peněz. Musí ekonomika fungovat, protože v opačném případě psychologické problémy lidí můžou vést k ještě větší úmrtnosti, sebevraždy, závislosti a podobně. Otázka je, ne, jaký bude postoj těch skalních trumpistů. Ti budou stát za prezidentem Trumpem. Ale takoví ti umírněnější republikáni, nebo spíše republikánky, ženy z předměstí velkých měst, které, bílé ženy hlavně, které ho volili ve své většině v roce 16, pak byly odpuzeny jeho driáčnickým stylem. Jestli tyto ženy budou reagovat na jeho chaotický přístup k koronavirové pandemii nebo ne a odvrátit se směrem k Joe Bidenovi. To je jedna věc. A druhá věc je, musíme si taky uvědomit, že Amerika je federace. To znamená primární odpovědnost za takovýto problém veřejného zdraví nemá ani tak federální vláda, jako spíše guvernéři jednotlivých států. Ono tak kritici ale také často tvrdí, že ti to museli vzít do rukou právě kvůli pasilitě federální vlády. No, federalismus na prvním místě se snaží řešit problémy na lokální úrovni, to znamená starostové a guvernéři. A teď velká neznámá je v těch státech, které byly nejvíce postižené, myslím vysokou úmrtností v důsledku koronaviru, jestli obyvatelé budou spíše vinit chaotického Trumpa, anebo se rozhodnou, že za to může nerozumná politika toho daného guvernéra. A toto je pochopitelně další velká neznámá. Tak počkáme si na odpovědi ještě pár hodin. Pro jednu z odpovědí zamíříme teď do New Yorku. Budeme se pídit potom, zda ona filozofie otevření ekonomiky minimálně v tom smyslu slova ekonomickém zafungovala. Martin Řezníček možná nám, a dost pravděpodobně se svým hostem, jednu možnou odpověď nabídne. Trump už 61. Se pokusím, aby těch odpovědí bylo hned víc, protože přirozeně i těch otázek je víc než jenom jedna. Tomáši, děkuji za slovo. Naším dalším hostem je člověk, kterého není úplně potřeba si představovat. Nicméně i tak to učiním. Jan Švejnár, ekonom z Kolumbijské univerzity v New Yorku a zároveň. Dobrý den. Dobrý den. Když Trump slibuje 10 milionů pracovních míst v příštích 10 měsících, ale po rekordním propadu zároveň také, co si budeme povídat, je to realistické? Je to jenom slib, nebo si myslíte, že americká ekonomika má našlápnuto k tomu, aby dokázala tohle vytvořit? Já myslím, že to není úplně realistické, ale americká ekonomika má našlápnuto k vzestupu, zvláště teďka třetí čtvrtletí bylo to nějako dočervenilo, ty druhé čtvrtletí byl obrovský propad, takže pořád ještě ta ekonomika je níže, než byla na začátku roku. Myslím si, že s trochou štěstí, podle toho, jak se bude vyvíjet pandemie, by mohla dál růst. A zvlášť, jestli by vláda udělala velký stimulační balíček, o kterém se mluví, ale myslím, že 10 milionů je možná příliš velká nadsázka. Ten stimulační balíček je v tuto chvíli zaparkován na úplně vedlejší koleji v Kongresu. Zároveň je také obava z toho, že ať už dopadnou volby jakkoliv, že obecně to tak bývá, že mezi volebním dnem a inaugurací se toho v Kongresu příliš nestihne. Existuje naděje podle vás, že se podaří dohodnout v tomhle případě Nancy Pelosi, to znamená Pelosiové šéfce sněmovny reprezentantů a ministru financí na tomhletom balíčku v dohledné době, ať už dopadnou volby jakkoliv? Já myslím, že je to možné. Máte pravdu, že to je období, které je většinou tak trochu mrtvé, a nicméně ten tlak ekonomiky, ať už je to z podnikatelského sektoru, ať už je to od odborů lidí všeobecně, bude silný, protože ta pandemie postihla velký počet lidí a je to plošně. Takže v tom smyslu si myslím, že oni už jsou poměrně blízko dohody a že je možné, že opravdu nějaký balíček po volební horečce je možné, že se dostane. Jak vy hodnotíte americkou ekonomiku za vlády Donalda Trumpa? Ty 3 roky růstu a rok samozřejmě covidu, věc, kterou mu úplně nemůžeme přisuzovat, nebo jakékoliv vládě, takže hodnoťme možná ty 3 roky první jako takové snaha, jak už jsme zmínili ve vysílání ČT24 o uzavírání z té zavádění tarifů na některé věci z Číny, zároveň ale deregulace, protože už se počítá s tím, že Biden vyhraje environmentálních, ekologických oblastech, snížení daní v celku zásadní škrty, k tomu centrální banka a levné peníze, což není úplně věc vlády přirozeně, ale je to zároveň věc, která do toho zapadá. Jsou tohleto ty hlavní charakteristiky, nebo byste zmínil něco jiného? Hlavní charakteristiky, já bych začal tou centrální bankou, která opravdu hrála a hraje klíčovou roli, mnohem aktivnější než Evropská centrální banka nebo naše Česká národní banka. Americký Fed už historicky v posledních 10-15 let, ale zvlášť teďka hraje velice aktivní roli. Takže já myslím, že ten pozitivní efekt, který vidíme, je do velké míry monetární
monetární politika a finanční politika teda centrální banky. Co se týče Trumpa samotného, on zdědil ekonomiku, která byla na vzestupu, takže to bylo dobré. Ten balíček daňový, který prosadil, má podle celkem všech analytiků, i těch konzervativních, pozitivní krátkodobý efekt, ale negativní dlouhodobý efekt, který se dostaví víceméně v příštích několika letech. A co s tím tedy? Změnit? Takže tam je otázka, jestli změnit. Já myslím, že Biden by asi změnil. Já myslím, že Biden by šel zpět. Teda si tak, jak mu zapustí stream o 6 ráno, to budou lepší velkým firmám. Očekávalo se, že budou repatriovat kapitál zpátky do Spojených států a to se stalo pouze částečně. Čili tam nebyl úspěch v tom, že by to opravdu vytvořilo pracovní místa. O 6 ráno? Co se týká politiky tak to si jen představit, že by se na tom obchodu, tak tam myslím, že se většina ekonomů shoduje na tom, že to bylo nešťastné zavedení tarifů a ochranných opatření vždycky má negativní charakter. Je tam odvetné opatření ze strany druhé strany. Nicméně není to alespoň taktika, není to nástroj, jak zbrát vodu, mým si zuby a pojďme spát. Ráno spravedlivě, protože Donald Trump má zajtra to bude horší v Minecrafte. Zajtra to už konečně prejdem. Než mají americké firmy na ten čínský. Ano, to jo, ale myslím si, že tady ten efektivní přístup by byl, že by se Evropa a Amerika spojily dohromady a měli společnou frontu vůči Číně, protože je pravda, že tam je asymetrie v tom, že čínské podniky mohou například lehčejš investovat, mohou lehčejš vyvážet, než mohou evropské nebo americké podniky investovat v Číně a podobně. Čili to myslím, že je opravdu civilizační střet západ oproti východu ve smyslu ekonomickém v tomto smyslu. Ale to je věc, která je ale velmi vzdálená, protože i Barackem Obamou a jeho administrativou započatá dohoda o volném obchodu nebo o zjednodušení obchodu, protože to nebyl úplně volný obchod mezi Evropskou unií a Spojenými státy, věc, která měla být velmi rychle hotová, alespoň podle tehdejšího názoru americké administrativy, je jedna z těch dohod, která je u ledu v tuhletu chvíli a nevíme, zda ten led není zasypán i z druhé strany, nejenom ze spodu, jak se dává, takže tohle asi není v tuhletu chvíli pravděpodobné. Nicméně, když se podíváte na hospodářskou politiku Donalda Trumpa, jeho administrativy, je něco, co vám v ní oproti slibům z roku 2016 zásadně chybí? Něco, co nesplnil, co slíbil? No ano, já si myslím, že opravdu sliboval, že se zvýší podstatně počet pracovních míst právě těch takzvaně bílých mužů v uvozovkách, to znamená tradiční, vysoce placená místa v takové té dělnické aristokracii, když to vezmeme, a to se nedostavilo. To jsou místa, která se už znovu neobjeví, ta ekonomika se žene dál. Americká ekonomika je výborná v tom, že je inovativní, technologicky na špici, oproti Evropě například, a to je pro nás v České republice velké poučení, když se podíváte před 15 lety, mezi 20 největšími firmami byla řada evropských, dnes tam není ani jedna. Jo, všechny ty technologičtí giganti jsou buď v Americe, nebo v Číně, potažmo Japonsko, Korea. Čili v tom smyslu vlastně ta ekonomika si vede dobře, ale je to něco, co je dynamika, která je daná právě tím podnikatelským sektorem, věda, výzkum na špici, to je to, co žene Ameriku kupředu. Jak uspěl se svým dvoustranným řešením obchodních problémů, obchodních vazeb, kdy říkal, že nebude vyjednávat s bloky, ostatně on také odstoupil od té dohody z jihovýchodní Asii, tehdy už dohodnuté, byť neschválené v kongresu. Daří se mu tohleto a zároveň může to být cesta kupředu v některých oblastech. Británie velká je teď v tuto chvíli trošku něco jiného, tam pravděpodobně po vystoupení z Evropské unie a po Brexitu Spojené státy budou muset už započali vyjednávání, nicméně i s ostatními bloky můžeme se bavit o dvoustranných. Já si myslím, že tady je řada opatření, některé dohody mohou vést ke zlepšení situace. NAFTA, severoamerický pakt například, myslím, že byl dál propracován a bude lepší směrem do budoucna, ale většina těch dohod vlastně jenom částečných a mnoho z nich je právě v tom smyslu odvetných opatření, že vlastně nasadil tarif i vůči Evropě, na které v Evropě, a Evropa nemůže než nakonec reagovat negativně i třeba s odkladem. Čili v tom smyslu vlastně Trump se nevyjádřil jinak ke spojencům a jinak k protivníkům. Pokud by zvítězil dnes v noci Joe Biden, teoretické šance jsou na obou stranách přirozeně, jak Donalda Trumpa, tak Joea Bidena. Myslíte si, že by se nějakým zásadním způsobem změnila hospodářská politika Spojených států? Já myslím, že ano. Já myslím, že by se podstatně změnila daňová politika, že by byl větší přístup ke stimulu, aby se ekonomika znovu dostala do konjunktury. A myslím si, že by byl i jako přirozený přístup v tom smyslu, že by se podporovaly podniky, které mohou přežít, které jsou perspektivní
ne ty, které jsou samozřejmě neperspektivní, ty už zkrachovaly. A takže v tom smyslu si myslím, že by to bylo pozitivní a především si myslím, že by se znovu vytvořil volný obchod s Evropou a že to tradiční spojenectví transatlantické by bylo jenom znovu nejenom na politické úrovni, a to je důležité samozřejmě, ale i na té ekonomické. A pořád si musíme uvědomit, že Evropa a Amerika dohromady jsou ty největší ekonomické bloky, mají dohromady ještě pořád skoro 45% světového HDP, takže v tom smyslu by to mělo nedozírně pozitivní následky. Co větší ochota se zadlužovat? Ta ochota se zadlužovat je velký problém, ale Amerika vlastně historicky ukázala, a jiné země taktéž, že když se zadluží v krizi, tak jsou potom rychlým tempem růstu schopny ten dluh utlumit. Amerika je dobrým příkladem z druhé světové války. Po druhé světové válce byla zadlužená ještě trochu víc než teď. A během 50. 60. let se ten dluh vůči HDP svrknul především tím, jak rychle rostlo HDP. Vezměme si posledních 10-12 let po velké recesi. Amerika rostla poměrně rychle, Evropa pomalu a Amerika tudíž byla schopná vlastně už být mnohem lepší v kondici ekonomické než Evropa, když přišla pandemie. A i centrální banka byla ve lepší pozici. Měla vlastně už pozitivní úrokovou sazbu, kterou mohla snížit a tím stimulovat ekonomiku, zatímco v Evropě k tomu nedošlo. Jan Švejnar, děkuji za vaše názory, za vaše postřehy. Díky moc, že jste přišel do studia ČT24 a odsud z Manhattanu se k vám přihlásíme zase za chvíli s dalšími hosty. Sledujeme, jak se mapa Spojených států postupně zabarvuje do barev vítězící strany. Stále ještě zůstávají otevřená bojiště, a to bojiště nikterak nedůležitá. Můžeme zmínit Texas, u něj stále čekáme, až se dle tradice zbarví do červena a bude zajímavé sledovat, jestli se tak skutečně stane. Taktéž Ohio nebo Pensylvánie, dva důležité státy, u kterých očekáváme, jakou finální barvu nakonec získají, protože to jsou právě ty státy, které mohou rozhodnout o vítězi voleb. Naopak tým Donalda Trumpa už hlásí vítězství na Floridě, kde prezident stále potvrzuje své vedení, stále posiluje. Andreas Papadopoulos sleduje podrobnosti. Prosím tedy, Andreas, jaké okrsky promluvily do těch někdy možná i překvapivých výsledků v jednotlivých státech? Tak vezmu to jeden okrsek v Texasu, poblíž Austinu, Williamson County, tak tam je sečteno zhruba 690% hlasů a vede tam Joe Biden v poměru 50 ku 8 a 40, ty zbylé hlasy jsou pro ostatní účastníky toho klání o Bílý dům. No ale co je na tomto okrsku zajímavé je to, že v roce 2016 tady Trump zvítězil o 10%. Takže ten odklon voličů v tomto okrsku, konkrétním, abychom byli fair, je značný. Od Trumpa tedy směrem k demokratickému kandidátovi. A potom ještě je jedna zajímavost, která se týká právě té Floridy, o které jsi mluvil. Agentura Reuters vydala exit poll, ve kterém se zabývá tím, jak se proměnila skladba voličů Donalda Trumpa právě v tomto státě. Zatímco v roce 2016 40% lidí s latinskoamerickým původem volilo Donalda Trumpa, tak teď je to 50%, tedy o 10% víc. Zároveň oslovil o 10% více lidí, kteří se nepočítají k té bílé americké většině, tedy jsou to Afroameričané, Hispánci a tak dále. A zároveň, což je možná překvapivé, tak boduje i v skupině, kterou Reuters popisuje jako mladé, bílé, tedy ženy s ukončeným středoškolským vzděláním. Tam tedy, pravda, v roce 2016 oslovilo 60% této skupiny, letos to je 55-50% této skupiny, takže... 61? Jak to idioti. To všechno ano, promlouvá do volebních výsledků. Já ještě jednou připomenu, že do budoucna bude zajímavé a důležité sledovat zejména Pensylvánii, nejenom proto, že teď o ní usilují zejména demokraté. Je to domovský stát Joe Bidena. Minule vyhráli v tomto státě těsně republikáni, těsně
přesně Donald Trump, ale také z toho titulu, že celá řada nebo většina podporovatelů Joe Bidena v korespondenčním hlasování se právě rozhodla volit demokraty, ba naopak ti, kteří přicházeli prezenčně, by měli v tomto státě volit Donalda Trumpa. Zaměříme se na tento stát v našem dalším vysílání a teď nastává čas na to promluvit se o zabezpečení voleb a také o tom, jak vlastně předejít tomu, aby byly změny. Třeba ze zahraničí. To bylo jedno z témat poslední televizní debaty mezi Donaldem Trumpem a Joe Bidenem. Tak to spolu hovořili. Dobre, čes, počúvajte, ideme do piče. Na zabezpečení našich voleb. Podle zpravodajských úřadů Rusko a Irán pracují na tom, aby ovlivnili hlasování ve volbách. Obě dvě země se snaží přímo na základě získaných volebních práv ovlivnit naše volby. Jak na to zareagujete vy, pane viceprezidente? Řekl jsem jasně, že jakákoliv země, ať už je to jakákoliv země, tak kdokoliv se snaží ovlivnit naše volby, tak zaplatí cenu. Zaplatí cenu, říkám to jasně. Nebudu se bavit o minulých volbách, ale v těchto volbách Rusko, Čína se snaží je ovlivnit a teď jsme se dozvěděli, že dokonce i Irán se snaží nás ovlivnit a zaplatí cenu, pakliže já budu zvolen, protože se snaží ovlivnit americkou suverenitu. Americkou suverenitu. Nechaj pustit na chod spať. Podle mých znalostí o tom prezident nehovořil s Putinem, nic mu k tomu neřekl. Myslím si, že je to špatně, že mu k tomu nic neřekl a nevím, proč se neobrátil ani na Irán. Myslím si, že by měl hovořit hlasitěji ve vztahu k Iránu, ale jde o to. Jsme v situaci, kdy ostatní země, cizí země se snaží vměšovat do našich voleb. Poradce pro národní bezpečnost řekl, a vlastně ho zmíním, jeho známý Rudy Giuliani byl použit jako ruský po 15 rokoch odpadla z krku bradavica o velkosti polneška a mal som nutkanie ju ochutnať. Tak som ju začal prežúvať a mala neslanú chuť a štruktúra bola gumovitá. Se snaží zajistit, abych nebyl zvolen dalším prezidentem USA, protože já je znám a oni znají mě. Já nechápu, proč tento prezident nechce se o tom bavit s Putinem, když Putin vyplácí za zabití amerických vojáků v Afghánistánu, snaží se destabilizovat NATO. Nevím, proč o tom nehovoří s Putinem. Proč se s tím nic neděje? Kdokoliv se k nám snaží vměšovat, zaplatí cenu, protože interferuje s naší suverenitou. Stejná otázka na vás, máte 2 minuty. Dvoje volby za sebou objevují se obvinění z ovlivňování. Tak Joe dostal $3,5 milionu z Ruska od Putina, byl přítelem bývalého moskevského primátora. Dostal jste od nich $3,5 milionu. Já jsem nikdy peníze z Ruska neinkasoval. To, co se stalo včera, já o tom vím. John Radcliffe je úžasný profesionál a řekl jedna věc, která je společná, je, že chtějí, abyste prohrál, protože nikdo není na Rusko tvrdší ohledně sankcí. Mezi sankcemi, mezi všemi těmi věcmi, které jsem realizoval v rámci NATO, $130 miliard nárůst v rozpočtu NATO, to je proti Rusku. Když on prodával polštáře a ložní prádlo, tak já jsem prodával protitankové prostředky. Víte, jak to vypadalo, když během vašeho mandátu, vašeho Baracka Obamy, tak oni zabrali přístav ponorek. Platí vám, vyplácejí vám stále peníze. To, co se dnes ukazuje, to je ještě horší. E-maily, ty e-maily jsou strašné. Peníze, které pobíráte vy, vaše rodina. Vy jste byl viceprezidentem, když se k tomu
když to k tomuto docházelo, a to se nemělo dít, dlužíte vysvětlení, proč proběhla tisková konference někoho, kdo s vámi pracoval, s vaší rodinou, a on řekl něco špatného. Myslím si, že byste to měl vyjasnit. Vyjasnit Američanům možná i teď. Viceprezident Biden, prosím, zareagujte. Já jsem neinkasoval ani penny z cizích prostředků během mé politické kariéry, kdežto můj oponent platí daně v Číně, podniká v Číně. Já jsem neinkasoval ani penny z cizích zdrojů, z cizích zemí, kdykoliv, za prvé. Za druhé, je to prezident. Já jsem vždy zveřejňoval daňová přiznání. 22 jich bylo. Vy jste nezveřejnil ani jediné daňové přiznání. Co skrýváte? Cizí země vám platí. Rusko, Čína, vaše hotely, vaše firmy po celé zemi, po celém světě. A Čína buduje novou cestu k vašemu golfovému rezortu. Proč tedy nezveřejníte své daňové přiznání, když hovoříte o korupci? Já jsem hovořil se svými účetními, daňová přiznání zveřejníme, jak to bude možné, a ukážeme, jak velká skvělá ta má společnost je. Každopádně lidé hovoří o $750, které jsme zaplatili, ale já jsem před týdnem položil otázku, kolik platíme. A odpověď byla, vy jste si daně předplatil desítky milionů dolarů, které jste předplatil v minulých letech. Někdy v minulosti si mysleli, že budu muset daně platit. Byl to odhad. Nikdo mi neřekl, že to mám dělat, a stále se hovoří o $750. Každopádně já jsem předplatil miliony dolarů na daních, za prvé. Za druhé, já nevydělávám na Číně, vy ano. Já nevydělám na Ukrajině, vy ano. Nevydělávám na Rusku, v Rusku. Vy jste tam viděl třeba $500 000. Dokonce existuje vyjádření, že 10% má jít na účet toho velkého chlapíka. Jste vy tím velkým chlapíkem, nevím, ale 10% má jít na účet toho velkého chlapíka. O čem to je? Joe, to je hrozné. Otázka, musím na to zareagovat. Dobře, nechám vás rychle zareagovat. Vy jste hovořil o těch účetních, o vašich daňových přiznáních, kdy budou zveřejněna. Víte, se mnou se zacházelo hůř než z Tea Party. Mnoho lidí na finančním úřadě se ke mně chová velice špatně. Do té doby, než jsem se stal prezidentem, každopádně, jakmile bude to daňové přiznání finalizováno, zveřejníme ho. Nicméně jsem platil miliony dolarů. Nejen, že jsem je zaplatil, ale předplatil jsem ty daně. Chci se zeptat obou vás na potenciální problémy s zahraničními aktéry s vaším angažmá. On to říká už 4 roky, tak nám ukažte, už to nemůžete obehrávat. Nikdo to neviděl. To, co lidé vědí, je, že neplatíte daně, anebo že platíte daně, které jsou tak nízké. Naposledy řekl, že platí tak málo kvůli tomu, že ví, jak systém využít. No, co to má znamenat? Pan prezident Trump a potom otázky na vás oba. Já jsem zažil Hodu na čarodějnice. 3 roky to trvalo. Bylo to falešné a začalo to ještě, než jsem začal kandidovat. Žádný prezident tímto nemusel projít. Mueller a 18 rozhněvaných demokratů, agentů FBI, utratili $48 milionů, prošli vším, co mám, včetně daňových přiznání, a nenašli vůbec nic, žádnou tajnou dohodu, nic špatného. 48 milionů. Garantuji vám, kdybych na vás vynaložil, Joe, 1 milion, tak bych našel spoustu špatných věcí. To, co jste dělal, ty peníze, která inkasovala vaše rodina, váš bratr v Iránu,
obranu. To som mal áno. To vše díky vám. A něco musí u vás To má zůstat. taky díky. Žijete si dobře, máte nemovitosti po celé zemi. Otázka na vás oba dva. Čínské aktivity vašeho syna, ukrajinské aktivity Mal naši vás synu jako vašeho viceprezidenta, šipku hore, tak pane na full Bidene, screen to je vyberu. něco neetického, špatného na těchto aktivitách? Nic neetického na tom není. Jde o to, ohledně toho, co se dělo na Ukrajině, tak tam se jednalo o společnost Burisma, jeho místo ve vedení. Každopádně, když docházelo k tomu vyšetřování, tak každý pod přísahou řekl, že já jsem realizoval politiku USA naprosto v souladu s veřejnou linií. Za druhé, ten, kdo měl na Ukrajině problémy, byl tento člověk. Snažil se podplatit ukrajinskou vládu, aby o mě řekli něco negativního, což oni neudělali a nemohli udělat, protože k ničemu špatnému nikdy nedošlo. Můj syn nevydělával v Číně. Jediný, kdo vydělával v Číně, je můj oponent. Ich tam smial, Nikdo no, jiný. že... Otázka na vás. Můžu na to zareagovat rychle. Jeho syn dlouho nepracoval. Bohužel už nebyl v armádě, nesloužil v armádě, neměl práci. Jakmile se stal viceprezidentem, tak Burisma, což není asi firma s nejlepší reputací, mu zaplatila 183 000 měsíčně a dokonce došlo i k nějaké splátce předem. Na tom není ani zblo pravdy. Pane prezidente Trumpe, vy jste se nevzdal vašich firem, podporoval jste činnost vašich firem v zahraničí, vaše společnost má účet v Číně, takže jak můžete argumentovat, že nemáte žádný konflikt zájmu v cizině? Já jsem biznesmen a ten účet, o kterém hovoříte, tak ten je veřejný. Ten účet pochází z roku 2013 a byl uzavřen v roce 2015, tuším. A pak jsem se rozhodl, já jsem chtěl podnikat v Číně, stejně jako miliony dalších lidí, ale rozhodl jsem se, že v tom nebudu pokračovat. Uzavřel jsem ten účet. A pardon, poté, na rozdíl od oponenta, jsem se rozhodl kandidovat na prezidenta. Potom jsem ten účet zavřel ještě předtím, než jsem zahájil kampaň, což je rozdíl. On byl viceprezident USA a jeho syn, bratr a další bratr se obohacují, jsou jako vysavač. Chci se zeptat, pane viceprezidente, na Čínu. Šířeji. Samozřejmě prezident Trump řekl, že by měli zaplatit za to, že nejsou zcela transparentní ohledně koronaviru. Kdyby vy jste byl prezident, nechal byste Čínu zaplatit a jak by to vypadalo? To, co bych zajistil, že Čína bude hrát podle mezinárodních pravidel, ne jako on. On způsobil, že deficit obchodní bilance narostl a neklesá. Abychom podnikali v Číně, tak se musíte vzdát duševního vlastnictví, práv duševního vlastnictví, když nemáte 51% partnera. A Čína musí hrát podle mezinárodních pravidel. S prezidentem Xi, když jsem se s ním setkal jako viceprezident, tak on hovořil o bezletových zónách v Jihočínském moři. A já jsem říkal, ne, my to budeme ignorovat. Musí prostě hrát podle pravidel. A to, co on udělal, je, že se objímá s takovými lidmi, jako je šéf Severní Koreji, s Putinem, s šéfem Číny a hovoří o nich jako o přátelích. Chová se k ním lépe než k našim spojencům. My máme 25% světové ekonomiky a musíme se jako takový chovat. Buď
se podřídíte našim pravidlům, konkrétně když hovoříme ohledně Číny, nebo ne. A je jedno, jestli takto hovoříme z pozice prezidenta nebo viceprezidenta. Na to chci zareagovat. Jedná se o korespondenci, e-mailovou korespondenci, která hovoří o 10milionovém poplatku za umožnění obchodování v Číně. Ale jak zjistíte, že Čína bude platit? Oni platí miliardy dolarů ohledně sankcí. 28 miliard dolarů, které jsme rozdali našim farmářům. Co? Jsou to peníze daňových poplatníků, ne z Číny. Čína... Vyzvám řešení, už jen spať. Chcem nějaký aktualizované čísla, že jdeme spať, ráno jsem to okolo 10, pol 11 max a zahráme si to nějaké areny. Farmáři, vy jste jim nikdy nic neúčtovali. Také jsem jim účtoval 25% na dumpingové ceny oceli, jinak by ocelářský průmysl u nás skolaboval. Viceprezident Biden. Nevidíte čísla, že? Hodíte mi linčík? Důvod, proč se tak chová. Nechce hovořit o zásadních věcech. Není to o jeho rodině, mojí rodině, je to o vaší rodině. A vaše rodina trpí. Když jste rodina ze střední třídy, tak trpíte, zásadně trpíte. Dnes ráno Texas začal vypadat na piču, ty o tom, jestli si můžete koupit nové pneumatiky, nebo jestli máte na hypotéku, nebo jestli můžete zajistit dětem vzdělání. To jsou rozhodování, která musíte činit jako střední třída. Máte problémy. Měli bychom hovořit o vás a on o tom rozhodně hovořit nechce. 129,94. Chci se věnovat Severní Koreji. Ne, to je politické vyjádření. Hovoří o Číně a najednou o rodinách, to je typický politik a jeho rétorika. Proto jsem byl zvolen. Za nejsou podstatný většina demokratů volí korespondenčně a ty mají přesích Texas červená. Dobře, tak k Severní Koreji. Vy jste se 3krát setkal s Kim Jong-unem, hovořili jste o výměně korespondence, hovoříte také o tom, že nedochází Dobre, že ideme do piče, dávam link, kúvajte si to bude chcete, keby máte robiť ráno 10:30 cca, mám sa to byť na pár hodín, zahráme nejaké areny a keby sa nevidíme ráno, tak sa vidíme neskôr večer. Ako to budeme ráno, ale keby vy na tú náhodou nie ste. Tak večer by som tu mal byť tiež. Takže dík za prostreamu, vydám všetkých nových starých. Dúfam, že ste sa bavili, aspoň trošičku, lebo ja som sa bavil, bola to sranda. A ďakujem všetkým. Dobre sa vyspíte a majte sa radi. Ahojte pekne. Babak. Bočka.